Podívej, jak pražský holky mě pozdraví. Vezu ládu, co bydlí u Zlína, vesele si zpívá mašina. Mám rád tenhle způsob dopravy, pěkně to trncá a příjemně unaví. Pražský blues mě dojímá, noční život, ten mě tam zajímá. Jedu v novej botech do Prahy a těším se tam. Stojím u bufáče, je mě z toho tak trochu do pláče. Koupil jsem si párek těstíčku, našel jsem jen jednu nožičku. Holky pily v nádražní hospodě, už jsem nebyl v té dobré pohodě. Sebrali mě i s penězma taštičku, ještě že z udráhy, můj milej tatíčku. Na co nový boty do Prahy, tam stačí mě i starý, ať